Přejdeme tedy k bodu 3, kontrola plnění usnesení ze zasedání zastupitelstva obce číslo 5/2019 a já bych poprosila pana místostarostu, kdyby... Takže přečtu kontrolu plnění usnesení ze zasedání zastupitelstva obce číslo 5/2019. Usnesení 1/5/2019 zastupitelstvo obce schvaluje, že zápis ze zasedání zastupitelstva obce číslo 4 konaného dne 6.6.2019 se v bodu 5 v části posledního řádku diskuze v hlasování mění následovně. Výsledek hlasování pro 9, proti 1, Žurek Petr, zdržel se 2, Měrka Petr a Hlobil Petr starší. Petr Hlobil mladší po hlasování sdělil, že nehlasoval. Usnesení je formou přílohy připojeno k zápisu zastupitelstva obce číslo 4/2019. Usnesení 5/5/2019 zastupitelstvo obce schvaluje zhotovitele zakázky malého rozsahu třetí kategorie oprava chodníků a sjezdů v obci Kostelec u Holešova firmu PSM Plus SRO. Práce byly zahájeny 18.9.2019. 6/5/2019 zastupitelstvo obce schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy s městem Holešov na odchyt toulavých a opuštěných psů městskou policií Holešov. Pořízení obecního chodce pro dočasné umístění odchycených psů a uzavření smlouvy s útulkem pro psy v Kroměříži. Znění veřejnoprávní smlouvy je ve schvalovacím procesu zastupitelstva města Holešova. Usnesení 7/5/2019 zastupitelstvo obce schvaluje rozpočtové opatření číslo 2/2019. Informace předána hospodářce obce k zapracování do rozpočtu obce 2019. Usnesení 8/5/2019. Zastupitelstvo obce schvaluje žádost obce o pořízení změny územního plánu Kostelec u Holešova dle paragrafu 6 odstavec 1 písmeno C zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu stavební zákon v platném znění. To znamená, že pořizovatelem změny bude Městský úřad Holešov. Usnesení zastupitelstva obce zasláno pořizovateli změny územního plánu na program zastupitelstva obce číslo 6/2019 je zařazen bod schválení zhotovitele zakázky změna číslo 1 územního plánu Kostelec u Holešova. Usnesení 9/5/2019 zastupitelstvo obce schvaluje uzavření smlouvy číslo 103/005/203/2/002 o smlouvě budoucí mezi obcí Kostelec u Holešova, budoucí povinná, a E.ON distribuce AS budoucí oprávněná o zřízení věcného břemene na parcelách číslo 161/3 a 736/6 v katastrálním území Kostelec u Holešova v majetku obce Kostelec u Holešova pro stavbu s názvem Kostelec u Holešova charvát kabelnického napětí. Usnesení zastupitelstva obce písemně sděleno žadateli. Takže to by to byla obsah bodu 3, kontrola plnění usnesení ze zasedání zastupitelstva číslo 5/2019. Má k tomu někdo nějaký dotaz? Pokud tomu tak není, tak bych poprosila návrhovou komisi o přečtení návrhu usnesení.
Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova bere na vědomí výsledky kontroly plnění usnesení přijatých zastupitelstvem obce na zasedání číslo 5/2019. Takže k tomuto usnesení nehlasujeme, bereme ho na vědomí.